Končíme to do výměnu a dostává tak Čakovické vedení 1-0. Opřejmě v závěrní rozhlasce naprosto famozní úder zkrácení hry přesně za síť. Podél bloku, kdyby to spíšila žádný smeč čakovických 2-1. To je tým o všem končí Martinýho. Podání do sítě srovnává 2-2. Ze strany Zdeníka Lusově zkrácení 3-2. To je hezky, ovšem dobře platí a on rád oplácí bodovou smrční srovnávat vždy a sám to vyhodávat. Na síti 4-3 pro Čakovice. Prokázal svoji výbornou techniku i Kuba Chadin. Vyná je skříbený medailista z mistrovství, vydržel se do Česka Jorku z Kory. Ovšem mohl zahrnout zatím odpívá velkou výsledou v těch útocích a srovnává 5-5.
a ten aut, který si berou hosté. A i druhé se tu většině jde hosté
Další principy provedený technický úder. Znamená druhý bod pro Čakovice. Nastavu Varená podává Zdeněk Kalos. Thank you.
Kuba Pospíšil, kteří jsme uvědomili základu na zranění. Vypadá, že všechno bude v pořádku. Přes celou zvolení Čakovic, akorátní tady bonus. Thank you.
dostatečně razantní úder od Michalce. 6 pro Kutřice. Já jsem tady úžasnou atmosféru. Pustí zvíře.